Ahoj, vítejte zpátky na mém kanále. Kdo jste tady poprvé, já jsem Kačka a dnes se podíváme na to, jak si zbalit příruční zavazadlo. Jako první si je rozdělíme do dvou kategorií. Napřed si ukážeme malé příruční zavazadlo, hodné jako doplněk odbavenému kufru, a potom příruční zavazadlo určené na cestování pouze s ním. Jako první je důležité zjistit si rozměry, jaké vaše daná letecká společnost povoluje. Jo, pokud si nejste jistí, tak mrkněte určitě na jejich stránky a tam se všechny tyto informace dozvíte. První se teda vrhneme na to malé. Já mám tady takovýto malý batůžek, který si beru jako dodatečné příruční zavazadlo k tomu již zmíněnému odbavenému kufru, tašce nebo něčemu podobnému. Pokud máte odbavený kufr, nepotřebujete si sebou brát velké množství kosmetiky. Ale určitě doporučuji vzít si sebou tady tu nějakou základní. Já tady mám kartáček, pastu, nějaké odličovací tampony a odličovací vodu. Co je velmi důležité, tak tekutiny, které si berete do příručního zavazadla, nesmí mít víc než 100 ml. Proto já používám tady tyto krabičky, jak bych to řekla, z IKEA. A musíte si všechno dát tady do toho igelitového sáčku, nejlépe tady s tím uzávěrem a o maximálním objemu 1 litr. Jako další si na kabinu vemte veškerou elektroniku. Jak už jsem zmiňovala, tak z kufry není zacházeno zrovna jako v bavlnce. Váš iPad by to nemusel přežít. Takže tady patří všechny notebooky, iPady, telefony, MP3, elektronické čtečky knih a foťáky. Co se týče foťáku, tak ten určitě si můžete vzít do takovéto brašny sebou k příručnímu zavazadlu. Není bráno jako další příruční zavazadlo, tudíž ušetříte místo v něm a budete si jistí, že máte všechno v bezpečí. Elektronika jako notebooky a telefony musí být během letu přepnuty do letového modu, takže na to nezapomeňte, a nebo si je radši rovnou vypněte. Vemte si sebou na kabinu taky nějaký takový, jako já si beru mikinu, svetr nebo něco, co je vám pohodlného a teplého, protože v letadle bývá kvůli klimatizaci často velmi zima, takže tohle se vám může určitě hodit, a nejenom v tom letadle, i na letišti, a nebo tam v příletové destinaci, kam přiletíte, můžete přiletět třeba v noci, může být chladno. Určitě na to nezapomeňte, je to super. Pokud letíte někam dál, tak určitě doporučuji vzít si sebou i jednu sadu spodního prádla, náhradní. Je to z toho důvodu, že i kufry se můžou na letišti ztratit, když přiletíte, nebo vy můžete, tak jako nám se stalo, zůstat trčet někde mezi lety. My jsme zůstali v Amsterdamu, zůstali jsme bez našich odbavených zavazadel a museli jsme přespat a neměli jsme sebou vážně jako nic. Takže od té doby toto je pro mě nutnost. Nezabere vám to skoro žádné místo, ale může vás to totálně zachránit. Doporučuju. Stejně tak si sebou beru základní léky a svoji dekorativní kosmetiku. A léky si taky dávám do takovéhoto igelitového pytlíčku, aby se mi to neválalo všude po tom batohu. To samé prodám ještě nějaké dámské potřeby. Tak. Samozřejmě můžete si sebou vzít i nějakou svačinku. To vůbec není zakázané. Stejně tak jako láhev s vodou. Akorát zase před letištní kontrolou láhev musíte vypít nebo vylít, jinak by vám ji vyhodili, protože je více jak 100 ml. Tak. A hlavně si sebou nezapomeňte vzít své doklady, případně nějaké vytištěné vouchery na ubytování a tak podobně, a nezapomeňte si ten let užít. Tak. A teď se vrhneme na to větší odbavené zavazadlo. Toto je moje příruční zavazadlo, do kterého se zbalím na týdenní dovolenou v teple. Je to 30-litrový batoh a vycházela jsem z rozměrů letecké společnosti Wizz Air, která má ty rozměry jedny z nejmenších, takže když se vejdete do tohohle, vejdete se víceméně všude.
Nejlepší je, když se balíte pouze do příručního zavazadla, ty nejobjemnější kousky oblečení si obléct a obout. Takže já mám na sobě dlouhé kalhoty, triko, mikinu, pevné tenisky a sebou si teda balím úplně na spod jedny žabky. Na to přijde tady ten rychle schnoucí ručník, což je úplně super vychytávka, je opravdu skladný, rychle schne. Tady tento mám konkrétně z Decathlonu. Pak na to přijdou nějaké kraťasy, různé trička, dílka, co máte rádi. Pak tady mám letní šaty. Mám tady plavky, zase nějaké spodní prádlo. Na to mám vychytávku, nemusíte si toho brát moc. Ale mám tady v krabičce, už tam to ukážu, je to mýdlo na praní, to mám konkrétně z DMK. A můžete si během té doby, co jste na dovolené, i něco málo přemáchnout, takže to je super, nemusíte toho mít tolik. Mám tady svou elektronickou čtečku knih, nabíječku, sluchátka, telefon, jak už jsem ukazovala v předchozí části, léky, kosmetika. Tady už mám zabalené i šampony, sprchový gel a podobně. Vlezlo se mi to všechno do tady toho litrového pytlíčku. A samozřejmě svoje doklady. Takže já to teďka všechno hodím zpátky do toho batohu a uvidíme, jak to vejde. Tak, já jsem se zbalila do 30-litrového batohu na týdenní dovolenou k moři. Mám tam všechno, vešla se mi tam i ta mikina. Tady mám poťák, na sobě triko, kalhoty a boty. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, případně odběr, ať vám neutečou žádné další videa a já se budu těšit zase zpátky v dalším videu. Ahoj!